Dobre, si skočiť pro ten room? Nebudeš chlastať. Dobře. Ano, tati. Ale piť by mohl. Já si jen tak dám do nožičky, ať se mi líbí běhat. Já si ještě zatím vyberám killera. Jasně, tak já běžím. Jo. OK, takže teraz si spravíme výmenu. Tento raz budem za killera ja. Za killera to hrám asi druhýkrát. Prvýkrát, keď som to hral za killera, mi to tuším aj spadlo, takže... Proč si vzal tú hnusnou holku? To ja... Ja... To kde vidíš? Pravo dole sa ukazuje ikonka. Áno? Ty si... Nic, lakujem ťa. Chod do prdele. Takže jí má. Nemám. Má hex, no, dobrý. Tak bude dávat pasti na zem, no. Velice řekl bez perku, ne? Dělejte překvapení, prosím, jo, respektujte mu to natáčení, děkuju. Děkuji za pochopení. Pojďte všichni u jednoho generátu, budem to opravdu ve čtyřech, to nebude čekat tuhle taktiku. Tak, ale tak můj jo. Internet, no, doufám, že to nebude lagovat. No, to nám nevadí. No, počkej, to vlastně pořád. Ty vole, proč já jsem v nějaký místnosti? Jo, aha. Proč já jsem za bránou? Proč tu mám vedla seba druhého killera? Takže. Ty vole, já jsem to říkal, že prostě to je dobrá věc. Proč jsem právě to tu urobil? Nějaké medvědě pasičky rozhazované. No, aby sorry. Jsem kam šlapit. Sorry, Jantar, ten ténoč. Aha, Michaele, ahoj. Topíče. Zapomeň, chlapečku. Ježiš, já běžím k háku přímo. Pojď se, Michaelíku. Nie. Pojď ku mně. Aha, čo to je? Ténošku, vypadni! Co se zase děje? Kasíš generátor, nebo kdo to je? Ne, tady? Já to nejsem, ty vole, já vůbec nevím ani o čem mluvíš. Ahoj, Zede. Musíš se soustředit, tak sobě. Škorpe. Po mně nechce říct, kamo. Chcem. Ani si nevíš představit, jak moc. Tej Antar, tyjo. Kdo to tady se mnou to mě až tak miluješ. Škorpe, vrace. Krátce. Ne, takže to jsi byl ty Antare. Ale vždycky je to fakt o malej úplně kousíček, no nebudeš mi to věřit. No a to mě vlastně zajímá, jestli to je o velký nebo o malej. A mě to jako nějaký bouchlo kvůli tobě. Dobré, takže mením výjmena, idem na ténočka. Tomu to dneska i jde. Ano, a hlavně, já to ne... neměl jsem pít do prdele, proč jste mi to dovolili? Zeda jsem ztratil. Já jdu do skříně, na chvilku si odpočinout. Jo, jasné, věš komu kecaj. Ještě do skříně, do jedný. Až se tady někdo objeví u toho generátoru, tak já vylezu a půjdu vám pomoct. Aha, koho to tu vidíme? A nevidíš, to se ti zdá. Jenom mušička to byla. Ups. Aha, dobrý. Pozor, honí mě killer! Ty vole, kdyby si zaspoň nevymýšlel. Já nevím, kde to buchlo. Jinak ty pasy na zemi vím sbírat. Drhej. Honí mě killer! Běžel. Kam utěkáš? Ups. Nikdo tam běžel. To komu furt bucha? Honí mě killer! To byl škorp, to byl škorp. JC, ty jsi byl tak blízko, až jsem se úplně posral, mám. Vážně? Co ti říkal, jsem ve skříni, ne? Koukal jsem na tebe. Koukal jsem na tebe, jak to tam ničíš, ty vole, ten generátor. Ty hajzle. Paradatam. Tane se. Prvý generátor máme, ano. Myslel jsem si, že to neurobíš. Ty jsi vlázen, myslel, že tam zůstanu po druhý? Tě vidím, ale z druhý skříně. Jay-Z, neskočíš mi na takhle jednoduchou věc. Kratovi, ty kratel! Stane se, stanou se i horší věci, věř mi. Jednou ten zažij ten pocit, když vím, kde jsi, ty jo, já můžu tě provokovat. Kratovi, já už toto nehrám, toto ani nezverejním. Tohle bude mé nejlepší část, to dám jako intro. Kotoriti! Já doufám, že to taky natáčíš ten nožko, nějakej srdcí pěkný. Všechno natáčíme. Ne, neber to. Ty vole, on má tu za... Aha, aha, ahoj. Oh, oh. Co dohodnout? Pojď se dohodnout. Takže diplomacie nastupuje, okej. Okay. Mám si radši zvrát dohodu. Čeho jsi mi strhal?
Já tě pořád vidím, ale Jay-Z. Chod do lidí. Já tě vidím. Na těba se serem. Jseš killer. Já tě vidím. Měl bys si zabíjet lidi. Já si myslím, že by chceš. Měl, no. Tou pastičkou ty právě. Chodte do prdele. Ty vole, to kluci tam... už budu. Ahoj, pešák. Kurva, to už jsem přehnal, že se tam čekal 3,5 dne, ty vole. To byla blbost. Ale, kdo se snaží ma oslepit? Já mám teraz Ulia. Inú agregáciu, ty vole. To plácáš, ty vole. Vážne? Ty si za mnou běžel? Vážně? Jo. Kluci, obětoval jsem se pro celý tým. No a? Ty vole, už opravili všetky generátory, ko? Čo mám tady se to bude nosit blbě dolů, vej? Ty vole, nehač so sebou. A pan Trapper teda. To pít. Já už prostě nevím, do jaký se mám schovat skříně, aby mě nenašel. Nahoře, v tom baráku. Já vím. Tam je nejlepší skříně. Ale on mě honí pořád. Opravujte ty generátory, já už to tady díl neudržím. Ty vole, nikoho tady... Nevyšlo ti to? To jsem nebyl já. Ne, já vím. Dal jsem o krok víc, než bylo v pláně. Ale, ty, ale. Ty kráso. Ale, já si těším, ale. Jo, je mi to jasné. Daj to, nemá to cenu. Jo, kdo to na tu past? Jo, kde to je, kurde, já to nevidím. Já už jsem nedržel hubu. Kde to je, já jsem si to nevšel. Musíš si to poznačit. Ahoj. A já jsem stál na tou pastou, přesně, a jsem si hovoril, zneškodní mi uči, nie. A to na ňu asi to ne, ubagru, ne, dělej, zdrhej. Škorpe, opravuj ty generátory. Už nevíš, co pro to vedu. Škorp se zase odpojil, to je hrozný. Čože? Já jsem mi to zase padlo. Ty kráso, fakt, že jo? Ty si robíš kozy. Ty si děláš úplný kozičky, jo. Ty kráso. Super. Ne tam, ne, mě to po... Ty kráso, no super. Dojděte ho někdo zachránit. Kurva, to byla největší chyba, co jsem teď mohl udělat. Jdu se schovat do skříně. To je možný, Učekaj, tamhle, učekaj. Díky. Jay-Z je nějak podezřele sticha. Já chápu, proč mi to dělá, tyjo, tady s váma nejvíc, tyjo. Musíme to opravit, než tady tady jeden generátor. Prepač, musí... Počkej, nech mě aspoň chvilku plazit. Ne. Mně se tam líbí to krásný to šolícha. Kutře, potřebujem dva generátory, je to tak těžký. To mám baterka, nemám to, nevím. Nech toho, už jsem tam byl jednou dneska. To, ne, to si na druhom. Tak to píchá. Hoši, jenom dva generátory. No já mám jeden opravený, jenom že... Korp se opravdu odpojil? To vážně, to spadlo, já jsem myslel, že si robí srandu. Já nevím, proč mi to blbne s váma takhle, tyjo. Opravil jsem jeden, ještě jeden, aaa! No prdělo, to jsem ti naběh do drštičky. Přesně, ty vole. To bylo pěkné, děkujem, to je nočko. To kluci, obětoval jsem se. Já jsem našel hedge, takže já počkám asi tím zomrieš při hedži. Jasné, takže jo, někde jo. Tu na blízku. Kdeže jsi, Zede? Ahoj! Aj, tak to bylo o kousek, to byla škoda toto. A sakra, já tu nemám háky, ale. Máme nikoho živýho ještě? Ne. Nemáme. Ne. Ale to chce se dostane. Jo, Peťka, to je ta šanca. Vážně. Máš možná možnost. Jo, hajzli, to máte. Ještě polka mi chybala. Do piče, nedostanu se z tohohle. Dám ti pastu, nevím, jedině škorp, keby že se tu znova spawne. Já už bez hrníku, já jsem se zkoušel tyjo. Vyhodit a nešlo to. Normálně jsme s Jay-Z natáčeli v pohodě a teď se tady to děje, tyjo. Mě podle mýho tu nejsilnější... jeden generátor. Nejsilnějšího hráče prostě odpojujete, tyjo, jinak to nevidím. Nechám se zabít, to nemá cenu. Čau, Jay-Z. Ahoj. Kdo je nejlepší killer? Jay-Z. Teď mě si nezabil. Počkej, jak to, že ještě... Jeden, čože? No, aha, dobré. Pizza smrdí. No, dobrý Jay-Z, no. Kdyby se ten škorp pořád neodpojoval, já nevím. A já nechápu, proč se mi to ikon děje s váma, ty. 45 000 mazet.
Já mám 44 tisíc bodů. Pane, už takových bodů nemůžeš nahrát. Ty vole, kde to vidíš pořád, ty vole. Si pozri tě, ty vole. No já to vidím, ty vole, Z29 a už mi to vyskočilo ven nikam. Může dát TNOčko Intelligent Ready? OK, you waiting for me? Jak vždy. To byl škorp, já jsem chtěl zkusit škorpův style teď. Dobré, teraz tu máme killera za killera škorp, ktorému to neustále padá, takže uvidíme, či sa nám to podarí. Vyhovárky. Musím přenesovat driver. Ja si tu naťukám, že kill proces škorp. Přesně tak. Dej tam vždycky odpočet, dej to tak na 5 minut, on je v půlce hry a jim to spadne. Vypadá to tak, tyjo, jinak. Ten automatický countdown je tam dobrý. To není možný, to je fakt. Já si dám kódy IEKL. Id do QD, ne? Id do QFA. Ne, IEKL bylo do Wolfensteina. A to jsi ještě nebyl na světě, Jay-Z. Boždory ti ty vole. Starý dětko. Coldwind Farm. Zaujímavé, že jsme ještě dneska nehrali žiadnu z tých DLCčkových map a asi viem prečo, lebo ja to vytváram. Že to tam nejaký jantar nenastavíš. A ja to ani nemám tú mapu. Kde je killer, škorp? Áno. Ne, ja ne. Že to je starý podvodník. To je v pohode, ten, aj keď nás chytí dvakrát na hák, to je jedno, aj tak mu to padne. Asi už žádní zvuku ve hře, ale. Teď je blbý, že za 5 minut proste tá hra skončí, no. No, však. Ja neviem, jestli sa vám snaží vôbec teda, ako. Ja neviem. Ahoj, Michael. Dobrý deň, naschore, ano. Ale robíš dobrú taktiku, že sa plazíš. To jde taky? No prde, lepšie. Aha, už viem, prečo si sa plazil. Vždycky poseru první generátor. Kde pak ste? Ja som ho chtěl počúrat, ale neměl jsem sil. Už tady mám. Dám ti radu, je tu veľa syna. To znamená? Láma. Já vím, ale co to znamená jako... No bude to všude píchat. Jo, no, je to všade na okolo. Máte ty gumy? Mentálně. Máte ty gumy z tý minulý mapy? Jaké gumy zas? Jako Durex? No, normálně. Jsme povedal, že jdeme bez gum. Pan děravý. Tímto děkujeme sponzorovi hry, Durex. Zas to budeme muset vypávat. Prečo? Vy nemáte na Slovensku Durex? Máme, ale tak já jim musím poslat. Já jsem Michelin. Oni tam mají jenom to takovýto játy a... Ty krávy, už máte generátor a tady jen kecám. Chcete mi říct, kurde, kde pes jsou? Já jsem nenašel teda ještě ani jeden generál. Aj tak ti to krešne. Tým jsem ho asi nasral. A nekempíme, nikdo nekempil. Okrem TNOčka, ale tak TNOčko je divný, to nevím pochopit. Ty kecáš, vole. Prečo to tak seká, keď ma někdo nese? Ty čo tu robíš, on tě vidí, vieš o tom? Aha! A vieš, že tě vie hitnúť. Bacha, je tam. Pocem. Ještě chvilku, ještě kúsok. Za tebou. Jo, dobrý jsem. Ty vole, milimetr. Ty vole, milimetr. Bacha, bude nás vidět asi po mě ty stopy. Radši zdrhej. Nebude niž. Nebude, v pohodě. OK, díky. Mám to kde je ten zraněný? Zraněný tady žádný nebyl. Byla jen tvůj výmysl. Jo. Je to v jeho chorém mozku? Je to kemper, veď? Jo. Kde jsou? Jo. Já vás tady vidím někde okolo. Dobre, sakra. Spravil, dobre, zdrhaj, choď preč. Kde si, kam utíka? Nedělej to! Pojďte rychle oprava ty. To jste neměli mu pomáhat. Proč, tady nikdo nepomáhá. Tak, nikde, nikomu, nikde. Nepomáhá. Jinak aj tak je nejlepší, že Michael, ty vole, ten si hrál svoju hru. Přesně tak, Michael je svůj. Sakra. Dostala po čumačku. A všichni jsou v kelu, hej, čkorka. O, ty jsi ho nezavřel. Mně se na těch killerech líbí, že se nikdo nepodívá do té skříně, škorpe. Ano, ty vole, já jsem myslel, že tě vidí, ty kokos. No, já jsem se taky myslel. Tam viděl tu košili, ty mumie, lepší oblečení si vzít nemohl. Prostě ty vole. Mě se stretnout a vylečit, co je raný. Dajme potom taktiku. Tady, za tebou. Ne, za tebou. No, už asi to vidíš. Nevidím nič. A teraz? Jo. Tady. Škorp je kemper, nezapomeňte na to. Ty jsi se zabil, Michael? Já jdu dál. Co? Mě to spadlo zas, ty jo. Ne, dobrý. Chodori, ty. Telek.
Ty krávo! Michael, hlavně se z toho nedostávaj. Nedostávaj se z toho. Díky. Jasně, pak je přijď zachránit. My se tady střídáme na háku, ty vole. Pojď tu k nám, pojď tu k nám. Zahříváme, ne? Ježíš, ten je krásně teplonkej ten háček. Bacha, jsou tady pasti. Ty co to tady je? Proč jsou dva? Ve dveřích jsou pasti. Kdo to tam se plazí? Ale houby, žádný pasti. Pojďte oknem, pojďte když tak oknem, pojďte oknem, kdybyste někdo šel ke mně, ale nechoďte dveřma. Pusť mě, nech mě. Já už tam dojdu sám. Nikde tady ťuká, nikde tady ťuká. Šel bych oknem, šel bych tím oknem. Kdybyste někdy šli pro mě. Ale spíš opravujte ty generátory, no. Ne, jděte oknem, fakt jděte oknem, to nemá cenu, nechte mě tady a ne, jděte opravovat. Ne, já jdem pryč, to nemá cenu. Já odkážu. Chce ho zachránit, co tady hrajete, tyjo. Já ne, já jsem fakt zdrhol. Ty vole, to až Kantě dal úplně na druhý konec mapy, to si zase nestihl vyvíjet. Počkej, dobré, tu se schovaj někdy za rožok. Já budu momentálně budu odpaněn a opíchán. Prečo? Stoj. A už mezerníkuješ? Jo. Tak mezerníkuj. No, dobré. Ano, dobrá forma, jdeš. Jedete dobře, hoši. Vynikající, gratuluji, a teda děkuji. Akce. Se zkusím vyhýrovat, a to nejde vlastně. Nevěš, stoj. Thanks, very much. Ty vole, jste? Ticho tu nastalo. Škorpe, ten pocit, když zase proběhneš kolem tý skříně a nepodíváš se do ní, to je neuvěřitelný. To teda. Ty vole, tohle mě baví hrozně, v těch skříní. Ty vole, jak tam běhá, tyjo. Bez matejně. Jo, to jsem čekal, že pase. Tak pojď. Tak by to generátor, ty vole, chtěl by to hodně velký generátor už. Ty vole, my jsme... Cože? Prečo nejdeš so mnou? Kdo? Ty! Ale já nevím, na koho mluvíš, JC, já jsem úplně nikde jinde. Kto? Další? Ty? Ty jsi hovado, ty vole, nebo kdo to byl? Co robíš? Opravuj! Mně to nejde! To nevadí, to je dobře. Já jdu pryč tady, já jdu do skříně zase. To je debil, on vážně zalezl do skříně. Já chytili Zeda, ale nevím kde je vůbec. Aha, já ho vidím. Kašli na něho. Tak jo, Mike tam jde. Jo, nejde, ani on. Ani on? No. Tak pojďte radši ve třech hodinách ten generátor. Nechajte ma, ty vole, Jay-Z, to jsi udělal fakt schválně, když jsme to udělali tady malý kousek už? Stejně tu nechala paste. Jo, to mi je jasné. Ale houby. Já už poznám jeho štýl. Přesně tak. Jeho lifestyle, to je typický. To by ma zaujímalo, kdo ho zachránil. Já? Zed? Pytle! Mike? To by si vedá. Tak pojď. Zase ne, koho? Nech mě, já počkej, už jsem zraněný. Počkej, říkal si, že máme spravedlivý. Pojď! A zase zastavím na píkáška, tyjo. To náš tvé už, ale. Sakra, tyjo, tam mají pastí určitě u toho, to je neuvěřitelný. Nech mě, slyším se. Co robíš? Ne, ty ve, tak jsi to udělal minule a nikdo ti nic neříkal, do piče. Je čas se rozloučit s někým. Ne, Michael, ne. Ne. Michael. Opět? Žij. To se není možný, tyjo. Čo robíš ty kretére, chod do prdele, vypadni odtěl to, zmizni. Bacha, teleportuje se, já to vidím. Tak jako první jsem utekl. Tak pojď. Tak pojď ty. Já ti na to seru, vole, nikam nebudu pořád chodit. No opravte ten zasraný generátor. Já tam nebudem. Do prda, to bylo o milimetřík. Dole. To bylo o milimetřík, ale. Bacha, lidi, jde k vám. Aha. Ale tam je to fakt na vlásku už. Serte na mě, normálně na mě serte, opravujte ten generátor, ten tam je malinkatý kousíček. Do něho Bacha, je to kemper, bere mě. Ale kopol do toho generátora, takže je to zbytečné úplně nás. Můžeš se toho dotknout a to prstáně robit. Ty vole, já jsem spadnul před háknu ještě a takhle, jako úplně. Dává pode mě past, jo, kdybyste někdo pro mě šel. No okay. Pojď Korpe, pojď k nám. Máme je tu. To kemper, kempí u mě pořád. Ale houby. Bacha, jde k tobě. Pode mnou je past, upozorňuji všechny lidi, pode mnou je past. Tak s tím nic nespravíme, no, ale... A...
A někdo je. Ty, už jsme se domluvili. Už. To se neměl říkat. Nice. Konečně taky mám jednu. Čím se plazí? Jde to plazice nebo ne? Ne, ano, šipkami. Dopredu. Kom teda? Dvojitým. Ty vole, čo ti hrabe, sede, čo robíš? Ty vole, tento jenočko, to si robíš srandu. Ty vole, on dal. Nechceš jít ještě k tomu vzdálenějšímu generátoru? Jo. Jenočko, opravuj. Jasně, opravuju, jako vždycky. To dostal, jo? Ty ve, když se nekoukáš do skříní, co tě to mám říct? Tak tohle byla hodně dobrá fintra, ale nevyšlo mi. Tak jo, no. Proč já vždycky umřu u háku, to by tě pak vláže zajímalo. Počkej, ty no zase ležíš? Jo. Si robíš srandu, ne? Já jsem mrtvý, já už jsem to nedokázal. Ty koňo, tak toto je zaujímavé. Tak toto, To mi je jasné. Tak jo no, tak to bude zajímavý teda. A to nekempím teda jako. To ne, ne, ne. A už mají oči otvorené na stopkách, hej? Je. Lebo už někde bude teraz poklop. To ale nemáš otvorený, žít, ale chcete říct, jo? Budeme aspoň vědět, kde je. Jo. Většinou je na zemi. Aha, takže dole se mám pozerat. Ano. No, díky. Díky, broňa. To na ně chceš povrat nějaký vtip? Aha, on odišel. Já tu jsem, ale mě tady mluví Cerex, nechci, abys to měl ve videu. Jaj. Já si použil tu izolačku. A kde jste vy dva zbývající? No. Jo, děkuju. To si robíš! Ty krávo, to si robíš! Ne, preto, už jsme to skoro malý. Ale to byl milimetr! No jo, to jsou vojovárky. To není normálne, toto, ty vole. Sakra. Toto to bylo hodně hezký. Ve napínavý souboj toto. Mhm. Ty vole. Tak pojďte. Co slak. Ty uchladila pasta si se zakol. Jo. Jako svin. Tyba tohle mě hrozně děsí, tyhle pasti. A kde jsi? Kde pak tady je? A už jsem dávno pryč, škorpe. Ztratil jsi ma, to ti povím len. Tolko, viacej ti k tomu nedodám. Škorp je úplně ztracený. Mám poklop. No, teďko nejo. Mám poklop. A tak toto ti neopíš. Opíšem, jsou tu stromy. No, vím, dobré. Tak presne tam. Nechceš zomreť? Ne. Škoda. Ale ja viem, kde je poklop. Ne. Tak to skúš. A ja viem, odkiaľ si prišiel práve, tak viem. Na mne to neposerte. Tak ja idem. Tak radši ne. Je niečo v tom červenom baráku? Nějaký generátor alebo něco, že by som išel podzemí. Podzemí. Že by som išel do toho baráku. Není tu nič. Krásu, to je naháňečka jako svíň. Je to pole. Ty krásu. To je skill. No, škorup je ztracený. A je já vím, no. Ty vole, dobře zač.
no, ty to bylo natáčeš, dobrý, no, to teda jako klobouk dolů. Tak já jo. Z Killera, tyjo, tak moc nehraju, no. No to jsou vyhovárky tohle. Teď za chvilku řekne, že se odpojil, tyhle. Ty vole, kdo to zapíš? To jsem já nebol! To si mohl pět jednoznačně. Oho, poklop. Já jsem viděl, jak zepnu tak. Kotory, ty ten poklop je můj. Ty krv. Ale nestroví, žádné stroví tam nie jsou nikde. A už mě štveš, tyjo. Skomej se dostříje. Zede! Zed je u poklopu. Dobre, dobre, naťahuj ho, robíš navnadu, ja opravujem zatiaľ generátory. Musíš sa obietovať. Za chvíľu utečieme, neboj. No, ah, dobrý. Použiaľ. Tak ty možno nie. ja som za chvíľu určite. Ďakujem, že si umřel u háku teda. Jak, dej ako ja, tyve, proč mu to tak usnadňujem tomu škorpu? Ja neviem. To je vážne zajímavé. Ja bych... Lidu bych tam doopravil ten generátor. Na čo? Nemusí, má poklop. Aha. Má poklop. Myslíš, že si ho pamatuje? Poklop. Ale... Ty krásu, začína naháňečka. Neblázni. Ty krásu. Škoda. Ne, ja som to nevidel, rýchlo, ty vole. Spectate. To si normálne přepni. To je fakt napínavý tohle vždycky. Sakra, sakra, sakra. Ja som vedel, kde si vyberám na škorpa. Pôjde, slešná. Jo, ty vole, čože? Tak to je hustý. Vieš čo, ja sa hneď na budúce zabijem a budem pozerať zedala. Jako fakt dobrý skill. Čože? Ty kokos, jako sorry, ale... No. No, čo sa teraz stane? Nevím. Je to zasraný kemper, ty vole. Panička stará si tam naloží nejaké tieto pastičky. Ty vole, škoda. Ne, ne. Škoda, škoda, škoda. Ty vole. Mal si ísť po klopom. A to byla snuda. Tak o nič nejde. Já se jo, jde jenom o život. O nic nejde. Tak toto super. Uj, ale dali jste mi teda zabrat. Tak to jako super hra, fakt. No bez toho kempení to není zas takový jednoduchý. No jo. Že, Korp? To jo, no. Ano, zase mám, JC má 47 000 bodov. Jasný. Máš nějaký tyjo, blbej kurz, tyjo, kouká, nebo? To je euro versus koruna. A kolik mám já teda, jako podle tebe? 23. No to má načetovaný jako v Eurotracku, víc, to je divné.